Bezpečnost Evropy je závislá na tom, jakým způsobem budeme spolupracovat s našimi spojenci. Pokud africké státy budeme pouze brát jako kolonie, jako ty, kteří nám něco musí dát nebo něco pro nás musí dělat, tak Evropa nikdy nebude bezpečná. Myslím, že je potřeba změnit tento přístup. Je potřeba brát africké státy jako naše partnery a spolupracovat s nimi. Čím dřív Evropa změní samostatné myšlení, tím víc bude Evropa bezpečnější.